že vás vítám u mého prvního let's play, bude to za hry Allpoint Bulletin. Je to úplně první, takže ani nevím, co mám nějak moc říkat, takže doufám, že se vám to aspoň trošku bude líbit a bude to stát za to. Takže teďka se budeme asi hodinu načítat. Tak, už to máme načtený, takže se připojíme, nebo klikneme si tam, kde se chceme spavnout. Hra mě poměrně hodně baví, akorát se mi to nějak seká, budu muset ještě nastavit kvalitu a tak, aby to bylo lepší. A o čem tahle hra je, jestli jste ji nehráli, je to prostě multiplayer, v podstatě odnož od GTA, akorát je to tady prostě na policajty a na zloděje v podstatě a děláte tady různé mise, takže se hodíme ready a mise už se nám nahodila. Je 300 metrů tamhle jet a dispatch eliminate opponents, dobře. Takže musíme zabít nepřátelé, tohle jedna z těch jednodušších misí, kde nemusíte nic zabezpečovat nebo nebo ty dané lokace bránit nebo takový, prostě jenom jdete střílet a zabíjet. A tady máme jedno a pojď sem. Dobře. Au, a ne. Dobře. Au. Tak to bylo hned 3 na 1. Takový free kill pro ně. Pokaždý, když umřete, tak jim dáte bot. V podstatě je to na týmy, který se vám náhodně hodí. Takže, no, dobrý, takže jsme hned prohráli, samozřejmě já se z toho nic nedostal, protože jsem v té misi nebyl ze začátku. A teď tady máme misi 1 na 1. Tady bránit lokaci, kterou už nám zabírá, protože když to bliká, tak tu danou lokaci už zabírá, takže má prostě výhodu, že je tam dřív než já, jako určitě fair. A 180 metrů zpátky, protože tam to už nám zabral. Uvidíme, zkusíme to, Co se mi tady na tom líbí oproti GTAčku, že tady běhají i normální civilisti, tady normální život, akorát tady běhají psychopati se zbraněma a já. Tak, počkáme, jde, odkud přijde klučina, odkud přijdeš. Tato hra je zdarma ke stažení na Steamu, akorát to má omezený herní možnosti jako u většiny her na Steamu, kde prostě tady je to, že některé zbraně nemůžete nakupovat, některé auta třeba se tady dají tunit, což jako když to nemáte zaplacený, tak nemůžete je tunit, ale koupit si je pořád můžete nový auta. A ten, kdo má zabírat ten bot, tak tady pořád není. Zajímalo by mě, jestli už hodlá třeba taky přijít někdy, možná by nebylo od věci. Tak, aspoň budou free peníze, jestli nepřijde, že jo. A už je tady a vůbec nevím odkaď, ze spoda. Kde seš? Ukaž se. Tak to je. Mírně se to seká, což je docela... Tamhle je... Ne, prosím, já budu hodnej. Musíme to bránit co nejdou, to podá, už se k nám připojil jeden kolega. A máme jí. Skvělé, teď máme zase nějaký čas to bránit, než sem opět dorazí.
No. Když sem dorazí, tak zase budeme muset bránit, teď už to tady máme zase nějak tak volný. Ale taky může přijít odkudkoliv, že jo. Že to prostě není zrovna nejlehčí na obránění. Což tady je výhoda, že může přijít jenom tady odsaď a ze spoda. Takže když budu čekat tady, tak si myslím, že bychom ji měli vidět ze všech stran. Ale hlavně opatrně. Oni už jsou 3 a my jsme 2. A sakra. A ne. To je nemilý. Jsem solidně byl nahitovaný teďka. Tak co je? Kde seš? Kde seš? Už mi jede nějaká podpora. Jo, tamhle, skvěle, už je tady. Dej jí. Neboj se jí. Jo, zabil jí granátem, skvěle, vynikající. Takže nejspíš to bude bodík pro nás, ale do poslední sekundy nikdy nevíte, že jo? Může se to nějak zvrtnout. Někdo může přijít ze zadu, někdo může přijít ze předu. Je to tady prostě. Když teďkon už jsou 3, že nevíte. Odkud přijdou, obklíčej vás, nebo obklíčej vás. Tady. A další bodíček pro nás, nebo bodíček, další kill pro nás, což nám dává bonusový peníze za každého zabitýho. Což mě teď taky dost brutálně docházejí náboje. A ne, já ho neviděl. Ježiši Kriste. To ne. Ne, zabij ho, skvěle. Dej mu. Ne, on to zabral. Tyhle, co tam dělal ten človíček? Spál nebo... No, nevím, ty. Blázně. To blázně. No. Takhle, prostě se to nějak pomalu načítá, což mě dost... štve. Zvolenima dám. Tady půjčím autíčko. Mě vám ho někdy vrátí časem. No, ale... Co je ti, tyhle? 40 metrů, takže... Tady cestou nahoru... A slyším mě konec jako blázen, jo, ten je vodná, dobrý. Tak a teď ubránit tady to, Jo, a ještě tamhle ten bot. Si veme tamhle ten, co tam skáče. Ale, nějaký divný zvuky. To by normální civilisté neměli. Ale, počka, tady. Solidně mě rozkropila teďka. Si musíme jenom modlit, aby se nepřiletěl granát, nebo nám nikdo nepřišel dozad. Pojď. Ne, to je přesně ten granát. Tři minuty, to neobráním. To ne. Ale tamhle někdo, ten týpek, co jsou na tom Ečku. Do zůstě bráněj, to je dobře. Si potom stáhnem tam. Akorát tady někde obchází. Tady přesně tady to obchází. Nice! Sniper. Skvělé, tyjo. Bravurní tým, tyjo. Snad ani nezasloužím takhle dobrý tým, ale snad jo. Můžete tady jakoby vybírat i vlastní oblečení, který si pak kupujete za nějakou... za peníze, které si vyděláte, to samé zbraně, náboje taky. Prostě. Když nebudete dělat mise, nebudete mít nic. Tak pojď, kočko, pojď. Tamhle, kam běžíš? Na to Dčku už se kašla. Přestahují všichni na Ečko. Ten snad zvládnu. Tak co, ještě zvládnete to? Kdo nám to sem leze? Tak ten byl hodně dobrý. Ale, nemůže střílet ze žebříku, viď? To naštve. To rozhodně naštve, no. Co? Co nejdýl to udržet, no. Stáhnout, jestli to pustím, tak se stáhnout rychle na ten druhý bod. A
Tam ten udefendit, to už bude snad v pohodě, tam už budeme ve 3. Ale co nejdýl tady vydržet. Tak. Co tam posloucháš, hovado? Ale že se to nechutně lagne, nechutně. Ještě si chystám nahrávat hry jako je Dota, Lolko, Dota Primady a taky na Lolko nějaký ty team rankedy, ale všechno časem. Pro dnešek to bude asi jenom asi jenom tohle. Asi po této misi to taky utnu, protože nevím jak dlouho to je a nějaký pirát silnic tady. Tady máme už jenom Dčko, oni to pustili, jo? To je nemilý, no, 30 sekund tohle ubránit. Doufejme, že to zvládnem, no. Dobrý. 30 sekund, no. Au. Ne, au. Jsem mladý, na umírání. Si ho trošku si ho vyhantíme. Ano, skvělé. 5 sekund. 5 sekund, 4, 3, 2, 1, teď, ano. A máme pěkně 500 penízků na účtě. Jo, a tato hudba většinou hraje, to taky nemůžete, jakože free. Tam je možné si skládat vlastní skladby, když někoho zabijete. A jakožto free hráči tu možnost nemáte. Si je skládat a poté si je dávat. Asi dávat možná, jo, některý se dají i koupit, takže si myslím, že je možnost si to dávat, ale skládat si vlastní nemůžete. Což je taky to, ale tak to jsou věci, bez kterých se dá žít. Podstatně si tady můžete kupovat dobrý zbraně, pěkný auta, sice bez tuningu, ale všechno se to dá. No tak pro dnešek by to bylo asi všechno. Díky za shlédnutí. Taky ten like, dislike, napsat co se vám nelíbilo, co se vám líbilo. A děkuju.